Milí studenti, v tuto chvíli přecházíme k nové veličině a tou je kapacita. Nejdříve se podívejme, co to vlastně je, co slovo kapacita znamená. Tak kapacita obecně popisuje schopnost vlastně něco akumulovat. My se budeme samozřejmě bavit o elektrické kapacitě, čili já doplním, že půjde o kapacitu takzvaného kondenzátoru. A kapacita kondenzátoru vlastně vyjadřuje schopnost samozřejmě toho kondenzátoru akumulovat náboj. Tak, setkáváme se tady s novým označením, kondenzátor. Neděsme se toho, kondenzátor vlastně v nejjednodušším případě budou představovat dvě rovinné deskové elektrody, které už jsme poznali. Abychom se tedy o této součástce mohli bavit, tak musíme nakreslit její schematickou značku, to znamená kondenzátor, jakožto elektrotechnický prvek, budeme značit nadále touto značkou a označujeme písmenkem C. Čili toto je schematická značka kondenzátoru. Všimněte si, že velmi hezky vlastně vystihuje ty naše dvě rovinné rovnoběžné elektrody. Tak, a přistupme už k té samotné kapacitě kondenzátoru. Co to je? Jak jsme už říkali, jde o schopnost kondenzátoru akumulovat náboj, takže my si ten kondenzátor ještě jednou takhle rozkresleme trošku větší a uvědomme si, co se v něm děje. Mezi deskami kondenzátoru máme elektrické napětí U a toto elektrické napětí U mezi těmi deskami vlastně vyvolá nabití těch desek. To znamená, toto modré elektrické napětí je vlastně příčinou usazení náboje na těchto elektrodách. Ano, takže zde máme náboj plus Q, zde máme náboj minus Q, dále budeme uvažovat pouze velikost toho náboje Q, to znamená, náš kondenzátor, který jsme teď rozkreslili, vlastně akumuluje náboj Q, ale ten náboj Q je vyvolaný tímto napětím U. To znamená, musím doplnit při napětí U. No, uvědomte si, že kdyby tady například žádné napětí nebylo, to znamená, bych tady ty konce propojil vodičem, což by představovalo nulové napětí, no tak žádné náboje na těchto elektrodách nebudou. Tak. No a za chvíli ukážeme, že vlastně ten akumulovaný náboj je přímo úměrný velikosti toho napětí. To znamená, můžeme říct, že náboj, který se v tom kondenzátoru akumuluje, je přímo úměrný napětí U. Jinými slovy, když tedy dvakrát zvětšíme toto napětí, no tak se na těch elektrodách vlastně usadí dvakrát větší náboj. No a asi se ptáte, co je konstantou té přímé úměry. No a odpověď je jednoduchá. Konstantou této přímé úměry je právě ta pro nás nová veličina, a sice kapacita. Takže chápejme tedy kapacitu jako konstantu přímé úměry mezi akumulovaným nábojem a napětím mezi elektrodami toho kondenzátoru. Takže já to můžu ještě teď přepsat takto. Q se rovná C krát U. Ale pokud chci definici kapacity, ptám se na to, co to je kapacita, no tak ji odsud vyjádřím. Takže přicházím na to, že kapacita naprosto obecně vlastně představuje poměr akumulovaného náboje na deskách kondenzátoru a napětí mezi deskami kondenzátoru. A toto je, milí studenti, definice kapacity. Takže toto si velmi dobře zapamatujme.
definice kapacity. A ještě jednou tedy opakuji, kapacita je poměr akumulovaného náboje na deskách kondenzátoru děleného napětím mezi těmito deskami kondenzátoru. Tak, zavedli jsme zde nějakou novou veličinu, tak určitě se ptáte i na jednotky. Tak, milí studenti, jednotkou kapacity je farad. Takže kapacita má jednotku farad, značí se velkým F. Náboj už znáte, jeho jednotkou je kulomb, značí se velkým C, ale pozor, nepleťte to s touto kapacitou, to má úplně jiný význam. No a napětí také znáte, tam je jednotkou volt. Takže definice kapacity a já bych jenom dodal, že jednotkou kapacity je farad, značí se velkým F, psáno. Takže definice kapacity, jednotka je farad. Píše se to takto a značí se velkým F. Tak. No a tady z toho vyjádření určitě chápete tuto přímou úměru, takže Q se rovná C krát U. Zde mi už stačí pouze doplnit jednotky. Náboj je kulomb, kapacita farad. A napětí je volt. Tak, milí studenti, to, co jsme zde napsali, je vlastně představuje obecnou definici kapacity. Jo, čili C se rovná Q lomeno U, platí pro jakékoliv dvě elektrody. Takže pokud bych si vymyslel jakékoliv uspořádání, tady bych měl jednu elektrodu, tady bych měl druhou elektrodu, tato elektroda se nabíje nějak zřejmě kladně. Tato elektroda se nabíje záporně. Takže zde vlastně budou nějakým způsobem takto asi vypadat indukční čáry toho pole. To nás teď celkem nezajímá. A pokud zde budu mít napětí U, tady se mi usadí náboj plus Q, tady se mi usadí náboj minus Q, tak naprosto obecně kapacita jakéhokoliv uspořádání se počítá Q lomeno U. Toto platí obecně pro jakékoliv elektrody. Tak, bohužel kapacitu takového toho uspořádání asi jednoduchým způsobem nevypočteme. To znamená, pokud byste měli elektrody tohoto tvaru a vzniklo vám naprosto obecné pole, no tak asi by nezbylo nic jiného, než tu kapacitu změřit. Čili výpočet vlastně kapacity v tomto případě by byl velmi, velmi komplikovaný a pro střední školu prakticky nemožný. Takže kapacita tohoto uspořádání by se v případě potřeby určila výpočtem. Ale pro nás toto uspořádání není příliš technicky důležité. Jaké uspořádání elektrod používáme v 90% případů? No to je přece to nám známé rovinné elektrody, které vytváří homogenní elektrické pole. Takže podívejme se teď na speciální případ a tím speciálním případem bude kapacita takzvaného deskového kondenzátoru, což je kondenzátor tvořený těmi dvěma rovinnými rovnoběžnými elektrodami, který tedy vytváří uvnitř v tom dielektriku homogenní elektrické pole. Tak. A zde už ten výpočet možný je a je v silách studenta průmyslovky. Takže věnujme se pouze výpočtu kapacity tohoto kondenzátoru. No, budeme předpokládat, že zde máme napětí U a jak jsem už říkal, tak to napětí U je vlastně příčinou vlastně usazování náboje na těch elektrodách. Jinými slovy, náboj
usazený na těch elektrodách, je důsledkem tohoto modrého napětí. Tak, my už víme, že C se rovná Q lomeno U, to platí naprosto obecně, ale potřebujeme zjistit, jak velký bude tento náboj. Čili pro mě je teď velikost náboje na těch elektrodách velkou neznámou. Tak, zkusme tady naznačit pouze ideu. Nesouvisí on ten náboj nějak s tím napětím? No, asi to v tuto chvíli nevidíme, ale zkusme si napsat nějakou myšlenkovou cestu, jak se od náboje dostaneme k napětí mezi elektrodami. Nebo chcete-li obráceně, od napětí k náboji mezi elektrodami. Tak. Já tedy bych spíš zvolil asi pro jednoduchost cestu opačnou. Napětí budu chápat jako příčinu, náboj jako důsledek a půjdu od napětí k náboji. Takže, milí studenti, toto napětí bude souviset s elektrickou intenzitou uvnitř toho kondenzátoru, uvnitř toho dielektrika. Tak, takže napětí souvisí s elektrickou intenzitou. No ale z minulého výkladu víte, že vlastně elektrická intenzita souvisí s elektrickou indukcí uvnitř toho dielektrika. Takže pokud budu znát elektrickou intenzitu, tak jsem schopen vypočítat elektrickou indukci. Tak, a teďko, co to je elektrická indukce? To už také víme. Tato veličina vyjadřuje plošnou hustotu elektrického indukčního toku. Čili pokud budu znát elektrickou indukci toho homogenního pole, tak velmi jednoduše vypočtu celkový elektrický tok vycházející z té elektrody. Takže vypočtu tok psí. No a pokud si vzpomeneme na Gaussovu větu, tak už je to velmi jednoduché. Vlastně víme, že celkový elektrický tok je roven přímo náboji na elektrodě. Takže zde jsem vám napsal takovou myšlenou cestu, jak se od napětí mezi elektrodami dostaneme k náboji na té elektrodě. A teď v tuto chvíli se pustme do konkrétních vzorců. Takže předpokládejme, že napětí známe a jdeme tedy počítat za A elektrickou intenzitu. Elektrická intenzita v tom homogenním poli je daná poměrem napětí mezi elektrodami a vzdálenosti elektrod. Takže zde bych ještě označil tedy vzdálenost elektrod D a určitě si vzpomínáte, elektrická intenzita je daná U lomeno D. Ve druhém kroku budeme zjišťovat elektrickou indukci. Elektrická indukce souvisí s elektrickou intenzitou. A to už také znáte z minulého videa. Víte, že elektrická indukce je přímo úměrná elektrické intenzitě. Konstantou přímé úměry je permitivita toho použitého dielektrika. To znamená tohoto izolantu mezi elektrodami. Tento izolant má tedy permitivitu epsilon. Pro praktické vyjádření si můžeme tu permitivitu dielektrika vyjádřit jako součin permitivity vákua a permitivity relativní, takže můžeme ten vzorec přepsat takto a vyjádřili jsme elektrickou indukci. Tak, jdeme na další bod a tím je elektrický tok. My víme, že elektrická indukce je plošná hustota elektrického indukčního toku. Čili já, když si sem modře nakreslím elektrické indukční čáry, tak vlastně to psí má význam celkového počtu indukčních čar, které vychází z této uzavřené zelené plochy. A elektrická indukce je vlastně plošná hustota těchto indukčních čár, čili psí lomeno S. Tady si uvědomte, že náboj je usazený pouze na jedné straně, čili S je přímo plocha té elektrody. Takže odsud já můžu vyjádřit, že psí se rovná součinu D krát S.
A opět si za to D dosadím odsuď, čili to je epsilon 0 epsilon R kráte E kráte S. Tak. No a poslední je velmi jednoduché. Poslední bod je vlastně určení náboje na té elektrodě. Tak zde použijeme Gaussovu větu a pan Gauss nám říká, že celkový elektrický tok je roven náboji na té elektrodě. Znovu připomínám, elektrodu uzavírám do této zelené myšlené plochy. Tak, pokud jsme si naznačili tyto vzorce, tak už zbývá jenom spojit. Takže já za elektrickou intenzitu dosadím U lomeno D a dostanu tedy, že Q se rovná psi a to se rovná epsilon 0 epsilon R krát E, ale za to E si můžu dosadit U lomeno D krát S, což je plocha elektrody, a mám vlastně vyjádřený náboj na této elektrodě. Takže zde bych jenom připomněl, že U lomeno D má význam té elektrické intenzity. No, milí studenti, a v tuto chvíli je opravdu velmi jednoduché dostat se ke kapacitě. Co to je kapacita? Zopakujme si to. Kapacita jakéhokoliv uspořádání je poměr vlastně náboje na elektrodě a napětí mezi elektrodami. To platí naprosto obecně, čili to musí platit i pro to naše homogenní pole. A já jsem teď za to Q dosadím epsilon 0 epsilon R krát U lomeno D krát S. Musím vydělit U. Všimněte si, že U se mi pokrátí, takže přicházíme na první fakt, a sice, že kapacita kondenzátoru nezávisí na napětí mezi elektrodami. No a když dopočteme, tak přijdeme na to, že C se rovná epsilon 0 krát epsilon R krát, a zde mi zbývá S lomeno D. Tak. A toto je, prosím, milí studenti, konečný vzorec pro kapacitu deskového kondenzátoru. Ten si velmi dobře zapamatujte. Dosazujeme sem v základních jednotkách, takže připomeňme si, základní jednotkou kapacity je farad. Permitivita vakua je vlastně farad na metr. Permitivita relativní je bezrozměrné číslo. Plocha metr čtverečný a vzdálenost elektrod metr. Tak, milí studenti, tímto způsobem jsme odvodili kapacitu deskového kondenzátoru. Znovu upozorňuji, že to platí pouze pro deskový kondenzátor, kde tedy epsilon R je relativní permitivita dielektrika, S plocha elektrod a D vzdálenost mezi elektrodami. Tak, pokud jste pochopili, můžu být spokojený a zde tedy ještě naznačím, vzdálenost máme, takže plocha té elektrody bude S a vzorec ještě jednou pro lepší zapamatování přepišme. C se rovná epsilon 0 epsilon R krát S lomeno D. Tak. Děkuji vám za pozornost.